Pan místopředseda Bursík tady už spoustu správných argumentů uvedl, které bych nerad ještě jednou opakoval, je to zbytečné. Jenom bych rád na to upozornil, že samozřejmě odbornická debata probíhá. Nicméně na nějakou velikou debatu mezi státy to o protiraketové obraně nedochází z velmi prostého důvodu, protože všechny státy NATO to dneska už přijímají jako samozřejmost. Je pravda, že na začátku tohoto procesu před 2 lety jsme slyšeli ještě několik kritických hlasů, který ale mezi tím, poté co se seznámili se skutečnostmi tohoto projektu, poté co jsme velice otevřeně všechny spojence, ale taky například i neutrální sousedy jako Rakousko a tak dále informovali, tak debata utichla, protože tento projekt zpochybňován už není. A jak už bylo zde řečeno při návštěvě generálního tajemníka NATO zde v Praze, bylo vidět, že jsme v této práci uspěli, velice nás za to pochválili a dohodli jsme se, že dále budeme na tom spolupracovat a samozřejmě potom při výročním zasedání NATO v Štrasburku a v Kielu doufáme, že dosáhneme další pokrok toho procesu, který by začal na zasedání NATO v Praze. Výrazně jsme v naší koncepci uspěli v Bukurešti a s pomocí Boží teď to dotáhneme ještě při příštím zasedání. Děkuji mnohokrát. Děkuji vám, pane ministře. Nyní pan místopředseda Lubomír Zaorálek, poté pan zpravodaj Tomáš Dub bude mít slovo. No je to pěkné, jak tady taháte z paty ty argumenty, které nemáte. Ale přátelé, pojďte se, samozřejmě, že mi nemůžete doložit žádný výsledek a žádné jednání a můžete tady něco mluvit o tom, jak se mezi odborníky diskutuje. A varianty, 6-7 variant bylo už před samitem v Bukurešti, pane místopředsedo Bursíku. To není něco, co vymysleli od té doby. Ta deklarace alianční bezpečnosti, opakuji, to je text, na kterém se má podílet Česká republika. Pokud vám někdo něco v téhle věci nabídl a podobně, tak bych byl rád, kdybychom se o tom někde bavili. Protože to je materiál, který se má zabývat hrozbami, obecně hrozbami, které hrozí státům aliance a způsoby, aby se vytyčily aspoň předpoklady pro to, že budeme debatovat o tom, kam vrazíme jaké prostředky a jaké síly. Tedy tento základní materiál, který chybí, tento je třeba připravit. A co se týče protiraketové obrany, pan místopředseda Schwarzenberg tady řekl, že je to samozřejmost. Tak já vám dám studii, čerstvou studii ze Spojených států, která mluví o tom, že v současné době ty útočné systémy protiraketové obrany natolik předběhly ty obranné, že de facto tady tento schodek není možné dostihnout, protože těch způsobů vystřelování různých raket, různého doletu, plus dokonce všechny ty typy těch klamných hlavic, které mají několik dalších, jako je něco, co v této chvíli je v podstatě nemožné sestřelovat. A podstata té studie Pentagonu, kterou tady mám a která byla dohotovena v tomto roce, ta říká, že ten vývoj v Missile Defense Agency předstihl ten vývoj, teda ta snaha rozmístěvat ty systémy, předstihl skutečný výzkum a vývoj a dneska de facto tyto systémy nemají šanci zachytit nějaké rakety těmi systémem protiraket, protože je to nereálné. To znamená, představa, že se to stalo samozřejmostí, je chybou, je vadná podle mě. Ta situace je složitější a dneska vydat se tímhle směrem je pro Evropu podle mě, na to se nedokáže vybudovat shoda mezi aliančními státy. Jako to znamená, je třeba vybudovat nějakou deklaraci nebo nějaké stanovisko, které by řeklo, co vlastně dnes hodláme v rámci bezpečnosti dělat a z toho odvodit závěry pro prostředky a pro to, kam napneme síly. Připadá mi, že tuhle debatu bychom měli v rámci státu aliance zvládnout. Jako proč do toho teď vstupovat s touto dvoustrannou dohodou, nějakým jedním systémem, který je problematizovaný, je nepochopitelné. Zhoda na tom není v alianci, zhoda na tom není v NATO a ani do nebude v nejbližších letech. A tohle, co vy děláte, že tady prostě vsouváte tohle projednat ještě urychleně, dokud máte síly, je podle pouze takový ten mocensko-politický tah, který děláte z posledních sil a k němuž nemáte mandát. A rád bych znovu ještě
z povinnosti zareagoval na to, co tady řekl místopředseda Bursík. On tady zase opakoval tu písničku, kterou tady neustále opakujete o sociální demokracii, která vám tady jednala léta a vy teďka nemůžete nic jiného, než to převzít. Opakuji tedy, že už v roce 1997 generál Emery ve Spojených státech podává zprávu Pentagonu o umístění tohoto systému v České republice, o uvažování, že se uvažuje o tom rozmístit to zde ve střední Evropě. A není pravda, že to začala sociální demokracie. Takže ještě jednou, doufám naposled, v roce 1997 zpráva generála Emeryho pro Pentagon poprvé za vlády Václava Klause mluví o budování tohoto systému ve střední Evropě. A do té doby se prostě vedla celá léta technické konzultace mezi odborníky. Nebyl důvod to politicky debatovat, protože nebylo jasné, jestli nabídka anebo žádost ze Spojených států vůbec bude podána. A žádná vláda přece nebude rušit nějaké technické konzultace odborné, pokud jsou to konzultace se spojencem a pokud se vlastně pořád neví, jestli z toho bude nějaká politická otázka. Tou se to stalo až ve chvíli, kdy ta žádost ze Spojených států přišla. A pak se tím sociální demokracie na svých grémiích začala zabývat. Takže vaše tvrzení, že tady sociální demokracie o něčem jednala, je nepravdivé, vlastně už měsíce nepravdivé, protože tady neustále opakujete. Já už v podstatě ani nevím, jestli má smysl vám na to odpovídat, protože to je opravdu rozhovor hluchých. A vysvětluju si to tak, že vy pravděpodobně nemáte jiné téma debaty, co se týče radarové základny, a nemáte chuť se zabývat skutečně tou věcí samou, a tak místo toho tady vždycky vyplňujete čas jednou pan Nečas, jednou pan Bursík, jednou pan Topolánek, tím, že vyprávíte tu historku toho, jak my jsme jednali a teď se tváříme, že se nám to nelíbí. Takže opakuju ještě jednou. Jedná se od roku 1997, a pro sociální demokracii se z toho politická otázka stala ve chvíli, kdy ta žádost byla podána. Žádná slušná vláda, ať by tu vládl kdokoliv v této zemi, předpokládám, svým spojencům neodmítá žádný typ konzultací tohoto typu. To přece nebyl důvod měnit. A samozřejmě proto jsme neměli důvod něco takového rušit. Nicméně od začátku jsme upozorňovali, a dělal to i ministr Tvrdík na té cestě ve Spojených státech, kterou vy zmiňujete, že tahle věc není v kompetenci exekutivy, že jej může rozhodnout pouze parlament, a pokud taková žádost přijde, tak to prostě není ministr, není vláda, která na to může odpovědět. Takže já bych doporučoval vám, abyste tohle téma opustili, byl bych rád, kdybyste to učinili jednou provždy, a našli si nějaké jiné, protože tahle věc, radarová základna Spojených států v Česku, to je opravdu vážný problém, jak se ukazuje pro veřejnost. Pan premiér říkal, že to je nějaký 13. bod, nevím. Jestli vám to připadá nepodstatné, chovejte se podle toho. Možná, že jednou zjistíte, že jste se mýlili.